When I pray for somebody, just realize this. Když se za někoho modlím, uvědomte si jedno. God did his part. Bůh ten tu svoji část naplnil. Udělal. Isn't that true? Je to tak? God did his part through the cross. Bůh svou část úkolu dohody. There's nothing more he can do. Naplnil, vykonal na kříži, už na něm už nic jiného jemu na něm už nic jiného nezbývá, co by ještě měl dodat. He's not going back to the cross. On už na kříž už se nevrátí. He's not doing it a second time. A nebude to všechno znova opakovat. On to všechno dokonal. And the Bible says what he starts, he'll also finish. A Bible říká, že co začne, to taky dokončí. If God is starting healing in your body, let him finish it. A jestliže Bůh začal se svým uzdravením ve vašem těle, nechte ho, ať ho taky dokončí. The only thing you need to do is this. Lord, I believe, I receive. Jediné, co máme my dělat a máme to dělat pořád, Pane, já ti věřím a já to přijímám. That's the walk of faith. To je to kráčení ve víře. Do you understand? That is what the devil contends for, is for you to stop that walk of faith. To je to kráčení ve víře a přesně o tohle se ďábel snaží nás připravit, v tom se nás snaží zastavit, v našem kráčení ve víře. He wants you to go the other way and say it doesn't work. On se nás snaží přinět k tomu, abychom se zastavili a řekli si, tak tohle nefunguje a šli zpátky. Abychom se vzdali. Go back to your old ways. Abychom se vrátili zpět ke svým starým způsobům. Abychom teda vyzkoušeli něco jiného. That's the lie of the devil. A to všechno je ďáblova lež. That's the lie of the devil. To všechno je ďáblova lež. Don't think I don't have my days. Nemyslete si, že na mě to taky občas nepřijde. I have to fight like you. A ten můj boj je úplně stejný even jako ten more. Váš, možná víc. Believe me, even more. Možná víc, věřte mi. But don't give up. Ale nevzdávejte se. You know what? The war has been already won. Ta válka už byla vyhrána. You're coming from the victory. My opouštíme to vítězné bitevní pole. Now act as you're coming from the victory. A je taky potřeba, abychom se podle toho chovali, jakože právě teď jsme zvítězili a opouštíme vítěznou bitvu. Do you understand? Chápete to? Praise the Lord. Father. Otče. Thank you for the time together. Děkujeme ti za společné chvíle. Thank you for the word. Děkujeme ti za tvé slovo. Thank you that your Holy Spirit will be the teacher today. A za to, že Duch svatý bude dnes naším učitelem. And it will have ears to hear from you. A že ty nám dáš uši k slyšení. What you have prepared for us to hear today. Toho, co jsi dnes připravil pro nás, abychom slyšeli. And may it be life changing. Aby nám to změnilo život. In the name of Jesus, ve jménu Ježíše se modlíme. Amen. Amen. Okay, image of him number 3. Takže k jeho obrazu třetí část. I'm going to run through it quite quickly the last two sessions. Já rychle zrekapituluji ty předchozí dvě kázání. That you understand about this new person we have in us. Protože je potřeba, abychom pochopili, že jak to je s tím novým člověkem, který žije v nás? Okay, number one, Genesis 1:26. První verš je Genesis 1:6. Made 26. Made in his image and after his likeness. Byli jsme stvořeni k jeho obrazu a podle jeho podoby. Okay. That means this. We look like him? Znamená to, že my jako on vypadáme? We think like him? Přemýšlíme jako on. We act like him. A jako on se chováme. Do you understand? In the spirit, yep. We are like him. Náš duch je jako on. 1 John 4:17. 1. Janův 4:17. As he is, so are we in jako this world. Jako je on, jsme i my v tomto světě. Our spirit looks like his spirit. Náš duch vypadá jako jeho duch. We think like him. Přemýšlíme jako on. Our minds are renewed by the word of God. Naše mysli jsou obnovovány Božím slovem. That means we think like God. A proto přemýšlíme jako Bůh. If you think like God, you speak like God. A pak jestliže jako Bůh přemýšlíme, jestliže přemýšlíme Božím způsobem, pak také Božím způsobem mluvíme. Jesus said, be healed. Ježíš řekl, buď uzdraven. Today we can say, be healed, and people can be healed. Proto i my dnes můžeme říct to též. Buď uzdraven a ze stejným výsledkem, aby člověk byl uzdraven. You know, the Pharisees came to Jesus one day and
Jesus always had a problem with religious people. Farizeové přišli jednou za Ježíšem a Ježíš měl tady takhle jako s nábožensky založenýma lidma vždycky problém. And I think it's in Acts, John 10:38. Myslím, že je to v Janovi v 10. kapitole 38. verši. And it says, Jesus said to them, don't believe in me, but believe in the works and the miracles themselves. A Ježíš jim říká, když teda nevěříte ve mně, věřte aspoň v ty skutky a v ty zázraky, které vidíte. You see, you not only have to prove the word of God to yourself, but you have to prove the word of God to others. My jsou chvíle, kdy to není jenom, že musíme dokázat, že Boží slovo sami sobě, že Boží slovo funguje, ale taky druhým. Think about it. If you prayed for somebody who got them out of a wheelchair, people would believe, wouldn't they? Jestliže se budete modlit za někoho, budete modlit, kdo je na vozíku, on z toho vozíku stane, tak lidé budou věřit, že? Show me this Jesus. Tak mi toho Ježíše ukáž. Well, I just did. That's him. Tady ho máš, tohle je on. Teď jsem ti to ukázal. He now he's in me. A on žije ve mně. So I'm his ambassador on earth. Já jsem jeho velvyslanec tady na zemi. That's who you are. You're his ambassador on the earth. A přesně to jsme. My jsme Boží vyslanci. He gave you a job. A tady na zemi a on nám dal práci. Would you say this? Jesus is my like my boss type of thing. Řekli byste třeba Ježíš je můj šéf? Let's say this. Mikael employs somebody in his business. Představme si situaci, že Míša někoho zaměstná ve svém podnikání. And he said, you can do the job now, but I have to go away. A řekne, víš co, já musím odcestovat, takže teď je to na tobě. So instead of the guy making honey, he's making glue. A teď tak jo, teď ten člověk, kterého zaměstná, ale místo toho, aby vyráběl med, začne vyrábět lepidlo. Okay, because he doesn't know how. Protože jsi říkala, tak jak med dělat neumím, no tak umím lepidlo, tak budu dělat lepidlo. Michal didn't give him the job description to do and how to do it. Protože Michal mu neřekl, jak má ten med vyrábět. You understand? Jesus gave us the what and the how to do. Jenomže s náma to takhle není. Ježíš nám přesně řekl, co a jak máme dělat. So what excuse do you have? Takže jakou před ním máme výmluvu? Žádnou. You don't have an excuse. O výmluvu nemáte. You don't. Actually, you don't even have a choice in it. A když se to tak vezme, tak vlastně my ani nemáme na vybranou. You know why? Víte proč? Jesus commanded us to do it. Protože tohle jsou věci, které nám Ježíš přikázal. He commanded us to do it. On nám přikázal takto jednat. Romans 6:4. Římanům 6. kapitola 4. verš. When you became born again, what happened? Když jste se znovu narodili, co se stalo? The Bible says you have a newness of life. Bible říká, že máme nový život. But why? What for? What reason? Že nám byla dána ta novost života, no ale proč? K čemu? Co s ní? Just that we can go to heaven? Jako spočívá to celé v tom, říkal, tak teď jdem do nebe, no. Who remembers the three words last week? Kdo si pamatuje ta tři slova z minulého týdne? Who remembers the three words? Kdo si je pamatuje? Petr určitě má napsáno. Who remembers the three words? Petr je má napsané. Love. Láska. Grace. Milost. Purpose. A účel. Nebo záměr. God gave his spirit to you by his love. Bůh nám svého ducha dal z lásky. By grace, z milosti, for the purpose that you do what he did. A k tomu účelu nebo za tím účelem, abychom my dělali to též, co dělal on. What are we supposed to do? Co máme dělat? What's our job description? Jaký popis práce nám byl dán? What did Jesus do? Co dělal Ježíš? He healed. Uzdravoval. He taught. Vyučoval. He preached. A kázal. What are you supposed to do? Co máme dělat my? Heal. Uzdravovat. Teach, vyučovat, preach, kázat. To who? Komu? To who? Komu? Which people? Czech people? Jakým lidem? Čechům? Everyone. Každému. Everyone in every nation. Každému v každém národě. That's the purpose. To je ten Romans 6 verse 6 and 7. Záměr či úkol.
Římanům 6. kapitola 6. až 7. verš. Freed from the old sinful nature. Byli jsme vysvobozeni od staré hříšné přirozenosti. You don't sound too excited. Nezníte tím moc jako nadšení. Máme tu jednoho nadšence. Listen to me. Galatians 2:20 says this. Galatským 2:20 říká. We were crucified with Christ. Byli jsme ukřižováni s Kristem. How does that? How's that? It happened 2000 years ago. Jak je to možné, když k ukřižování došlo před 2000 lety? How can we be crucified with him? Jak tedy jsme mohli být ukřižováni spolu s ním? Listen. In the mind of God, he knows the end from the beginning. Bůh ve své moudrosti zná konec od počátku. He knows who he has put in the Lamb's book of life. On ví, kteří jsou zapsáni v Beránkově knize. He knows who's written there. He knows also that, or rather, he chose you. A on je ten, kdo si nás vyvolil. So spiritually speaking, when he died, the old Martin Španěl died. A tak v téže chvíli, kdy Ježíš umíral, umíral s ním i starý Martin Španěl. And you know why? Víte proč? Because God knows him, he created him. Protože ho Bůh zná, Bůh ho stvořil. God knows the day and the hour when he would receive him as Lord. A Bůh přesně znal dne a hodiny, kdy ho Martin přijme jako svého pána a spasitele. So the old Martin Spaniel was crucified with Christ on that cross. A tak starý Martin Španěl byl ukřižován spolu s Kristem. And all of you as well. A to se týká úplně každého z vás. Do you understand? Rozumíte tomu? That means you have freed from the old way of doing things. A tím jsme byli vysvobozeni z těch starých způsobů jednání. I'm going to get into this a little bit later. Za chvilku se tomu budeme věnovat. Number four was Colossians 3:10. Čtvrtý verš byl Koloským 3. kapitola 10. verš. Our spirits were created after him. Náš duch nebo naši duchové jsou stvořeni podle jeho obrazu. That means your spirit is perfect. Což znamená, že náš duch je dokonalý. You're complete. Je úplný. Your spirit is complete. The only thing is there's two parts of you that are incomplete. A ještě zbývají dvě části, které ale ještě úplně tak úplné nebo dokonalé nejsou. Your soul? Naše duše. Your thoughts, your will and your emotions? Což jsou ty naše myšlenky, naše pocity, naše vůle. And your body. A naše tělo. But when they line up with your spirit, ale když se duše připojí k duchu, when they line up with your spirit, you can become the whole man. Když se naše duše začne chovat podle toho, jaký velí duch, pak celý náš člověk může být úplný. That means the emotional problems you have are no longer there. Což znamená, že ty emoční problémy, které máme nebo kterými trpíme, tam prostě už nebudou. That means your spirit and your soul now are agreeing. Protože ta duše konečně začne souhlasit s duchem. I'm a more than a conqueror in Christ Jesus. Já jsem více než vítěz v Kristu Ježíši. I can do all things through Christ who strengthens me. V Kristu, který mě posiluje, mohu všechno. In Matthew 26. Matouši 26. kapitole. Jesus is in the garden. Ježíš v zahradě. And Jesus says to them, he says, říká, cannot you pray with me even for one hour? Což se mnou nemůžete bdít a modlit se ani hodinu? And it says, the spirit is willing, but the body is weak. A tam se dál píše, že duch je ochotný, ale tělo je slabé. Sometimes that's the weak part. The body is the weak part. A to naše tělo je právě někdy tím slabým článkem, tou slabou částí. But if your body lines up with your spirit and your soul with the word of God, ale jestliže potom skrze Boží slovo i to tělo napojíme na ducha, na duši a ducha, kteří jsou jedno spolu, health. Pak přichází zdraví. Health. Zdraví. Not health. Ne, jenom uzdravení, ale zdraví. Listen, health is better than healing. A to zdraví je mnohem lepší než uzdravení. Divine health. Boží
nadpřirozené zdraví. Number 5, Ephesians 2:15. Pátý verš byl Efeským 2:15. Now, I want to explain you something. A tady bych chtěl něco vysvětlit. How am I going to explain it? I see a lot of people. I was in the Ukraine. Já jsem byl na Ukrajině. And I saw people, Jewish people, they came as a Christian and they wore the skull cap. Can somebody go up there, please, and tell them to be quiet? Jestli můžu, jestli tam může někdo, já nevím, co tam dělají. Yeah. Tak. Yeah. A tam jsem viděl, na Ukrajině jsem viděl spousta lidí mezi křesťany, kteří přišli na tu konferenci a jako křesťané prostě měli tu jarmulku. And they had the prayer shawl. A spolu s jarmulkou, takže na hlavě jarmulku, ramena zahalené tím modlitalitem, modlitevním šálem. Listen, when you're a born again Christian, you're no longer a Jew. Jenomže když jsme znovu zrozeným křesťanem, už nejsme Židem. You're no longer, if they say, a messianic Jew. A to, co my nazýváme mesiánským Židem, to už jako to, to vlastně neexistuje. You cannot be a Christian and you can't be a Jew. You're either one or the other. Nemůžeme být křesťan a Žid dohromady. To prostě nefunguje. You read Ephesians 2:15. Efeským 2:15. And then go into Galatians. Galackým. It says this, neither circumcised. Tam se píše ani ani obřezaný. Or uncircumcised. Ani neobřezaný. Either Jew or Gentile. Říká, už to není obřezaný nebo neobřezaný, Žid nebo pohan. Either man or woman. Muž nebo žena. Either free or bond. Svobodný nebo otrok. All are a new person in Christ. Ti všichni jsou novým stvořením One Kristu. New man. Jeden nový člověk. You and I are a new person in Christ. Vy a já jsme novým stvořením, novým člověkem v Kristu. Do you understand what I'm trying to say? Chápete? You cannot be both. To, kam se snaží, co se snažím říct, prostě nejde být obojí. That was a problem of the early church. A to byl problém, který měla raná církev. They tried to bring Judaism and the law into Christianity. Tam se judaismus a zákon snažili nějakým způsobem naroubovat na křesťanství, nějak to tam propašovat. What I'm telling you today, don't bring any law into your new founded life in Christ. A úplně to samé, stejný princip platí pro nás dnes. Nesnažme se do toho nového života, který jsme začali s Kristem, jak pašovat jakékoliv zákony. Wasn't it when Paul went up to Peter in Galatians, he said, "You started well." A apoštol Pavel, když šel ke Galackým, říká, dobře jste začali. But who bewitched you? Ale kdo vás očaroval, kdo vás podvedl? Don't let anybody bewitch you of who you are in Christ. Nenechte se nikým podvést v tom, kým jste v Kristu. You are a Christian, Christovec, you are Christ-like. Jsme Kristovci, jsme tedy jako Kristus. You're a new person in him. Jsme v něm, jsme novým člověkem, novým stvořením. Number 6. 2 Corinthians 4:16. Šestý verš, 2. Korinským 4:16. This is a very good verse to know. Ten je velice dobrý, to je velice dobrý verš. The born again spirit is renewed day by day. Ten náš znovu zrozený duch se den obnovuje každý den. But you said, Randy, we're perfect. Před chvilkou říkal, že jsme dokonalí. Listen. You're only perfect until you know who you really are in Christ through the word of God. Dokonali jsme a budeme jenom až v okamžiku, kdy konečně z Božího poslova pochopíme, kým jsme v Kristu. Do you know what renewing your mind is and renewing your spirit every day? Víte, co to znamená, to obnovování mysli, že duch se obnovuje každý den? Let me give you some real good advice. Biblical advice. Dám vám tom dobrou biblickou radu. Listen to me carefully. Stop doing it through your own strength. Přestaňte to, co děláte, dělat z vlastní síly. Stop relying upon yourself. Přestaňte se spolíhat sami na sebe. Your own willpower. Na to, your jak, own experience. Na to, jak pevnou máte vůli. Your na own to, svůj já. Jaké zkušenosti máte, prostě jak jste dobří. You're not allowing God to work.
Protože v té chvíli bráníme Bohu, aby on jednal. Lukáš 9:23 říká: Deny yourself and pick up your cross and follow me daily. Vezmi svůj kříž, zapři sám sebe a následuj mě každý den. Deny yourself. Zapři sám sebe. That's the problem with people. They're not denying themselves. A to je ten lidský problém, kdy lidé nezapřou sami sebe. Colossians 2:10. Koloským 2:10. We have a divine nature. Byla nám dána Boží přirozenost. We are complete in him. A v něm jsme dokonalí. Now listen. Everything has been paid for. Za všechno bylo zaplaceno. You know what? I'm going to say to you now, guys, girls, we're going on a holiday. To je jako, když bych vám řekl tak, drazí milí, jedeme na dovču. I'm taking you to Hawaii for one month. Na měsíc vás beru na Havaj. On a lovely hotel on the beach. Máme tam báječný hotel na pláži. All foods paid for. A plná penze. All sports are paid for. A veškeré sportovní vyžití je v ceně. A letenky jsou v ceně. Even giving you holiday money. A dokonce máte i kapesné. $1,000 for the men. $1,000 pro bratry. $5,000 for the women. 5,000 pro sestry. Pastor, jsi dobrý. So, it's all paid for. Takže prostě ta dovolená je plně hrazena. And now we're all going to this holiday. Takže teda jdeme všichni společně. And we're enjoying ourselves. Je nám tam dobře. We're getting all the benefits. A prostě všechno nám jako si užíváme všechny ty výsady. And everyone is with great joy. Všichni z toho máme radost. And at the end of the holiday, a na konci dovolené, you say, Randy, that was the best holiday of my life. Řeknete, Randy, to bylo super, to byla nejlepší dovolená, jakou jsem kdy What zažil. What do I owe you? Co jsem ti dlužný? And I say nothing. No nic. Paid for. Teď jsem říkal, že je to plně hrazené. It's all paid for. It's all worried about. You don't have to pay anything. Všechno jsme všechno bylo zaplaceno. All you had to do was just to receive the benefit of it. A tak na vás je jediné, nebo bylo to jediné, prostě to přijmout, že si to teda užijete. That's what Christ did for us. Jenomže přesně tímto způsobem se k nám zachoval Kristus. He's all the benefits. On řekl, tady je mé požehnání. Use them. Použij ho. Give them out. A rozdávej ho dál. But don't give me anything. I don't want it. It's not, you don't have to buy it from me. Mně nic nedlužíš. Ode mě si ho nemusíš koupit. All you need to do is this. Jediné. Like you would do to me. Jediné, co pro mě můžeš udělat. Thank you for providing everything for me. Je, že mi poděkuješ. Děkuju ti za to, že jsi to všechno pro mě zaopatřil. Everything. Všechno. You'll find everything in Christ. V Kristu máme úplně všechno. Because we are complete in him. Je napsáno, že v něm jsme dokonalí úplní. Last two, Galatians 3:26. Poslední dva verše, Galatským 3:26. We are the children of God. Jsme Boží děti. We can call him Abba. Můžeme ho nazývat Abba Otcem. And that means because he's our loving father, he gives his children what? A to Abba znamená, že je milující, nebo lze to přeložit jako milující otec. A milující otec dává svým dětem co? Good gifts. Dobré dary. Good gifts. Dobré dary. Actually the best gifts. Ty nejlepší. Last one, Romans 8:14 to 17 says that we are the heirs of God. Římanům 8. kapitola 14 až 17 říká, že jsme Boží dědicové. You had all the inheritance given to you. Že nám bylo dáno veškeré dědictví. If the inheritance was written on your name, does somebody else have the right to take it? A jestliže něco zdědíte a to dědictví je napsáno na vaše jméno, a může prostě někdo přijít a říct, tak to je moje, to si beru? They don't have the right, but they can contest it. Člověk, nikdo nemá právo vás o dědictví připravit. Jediné, co můžou udělat, je, že můžou proti té vůli protestovat. The devil's protesting against what you've received. A ďábel úplně stejným způsobem prostě, nebo tu poslední vůli lze napadnout. Takže ďábel napadá a protestuje proti tomu, co jsme přijali. Do you understand? So the problem's not with God. A tak ten problém není ani u Boha. The problem is between sometimes you and the devil. Nebo ten problém není teda u Boha, je to většinou mezi náma a ďáblem. Let me explain. Vysvětlím. The devil says you don't have it. Ďábel řekne, nic nemáš. And you know what you do? You believe him. A my mu uvěříme. I won't say anymore. Tím končím, víc neříkám. We have received all things by his love, his grace and for a purpose. Všechno, co jsme přijali z jeho lásky, jeho milosti a k tomu, abychom naplnili jeho záměr. Now, his love came to us at a high price.
Jeho láska k nám, nebo jeho lásku jsme získali za velmi vysokou cenu. What was the price he paid to show his love to us? Co zaplatil, jakou cenu zaplatil za to, aby nám dokázal svou lásku? His son. Svého syna. How many sons did he have? Kolik měl Bůh synů? One. Jediného. The only one. So it was a high price for us to receive the benefits. A tak to, abychom my mohli mít všechna ta požehnání, a za to byla zaplacena hodně, hodně vysoká cena. A blood sacrifice. Oběť krve. Grace. Další byla milost. Grace is a free gift. Milost je dar. But listen, if it's a free gift, what do you got to do? Jestliže je tedy milost darem, a dar je zdarma, takže co je na nás? You got to receive it. No, my si ho musíme vzít, my ho musíme přijmout. And how do you receive it? Jak ho přijmout? By believing the gift is for you. Tím, že uvěříme, že to, co ten dar je pro nás. Do you understand? It's simple. To je prostě to jednoduché. Saved by grace through faith. Milostí jste spaseni skrze víru. It all it is receiving and say, Lord, I thank you, it's mine. A opravdu to jediné, nebo jediný způsob, jak to udělat, je, Pane Ježíši, já ti děkuju, že jsi to udělal pro mě, že i tohle je pro mě. If I told you that we're going to Hawaii for one month, all paid for, you'd probably believe me. Víte, pravdě, kdybych vám řekl, že vás všechny beru na Havaj, nebo že vás beru na Havaj na měsíc a že to je plně hrazené, asi byste mi věřili. You say, thank you very much, Randy. Říká, Randy, super, děkuju, to je úplně úžasné. When I give you the air ticket, it's just a confirmation that what you've received. A ta letenka, kterou vám bych vám dal do ruky, to je prostě jenom taková jako potvrzení, v podstatě taková jako jasná záležitost, že jo. This is your air ticket. A přitom tohle je ta naše letenka. Here it is. It's confirmed. Here it is. Byla nám dána, je to potvrzené. Rezervace je potvrzena. I'll send you each a brochure. I won't take you there. Já vás nikam brát nebudu, ale pošlu vám aspoň. But it was I had you thinking, didn't I? I saw Daniela smiling. Said, "Oh." Říká, já jsem říkala, Danielka se usmála, říká, "Oh, babáječné." Praise God. Have faith, we might do it one day. Budeme-li mít víru, jednoho dne se třeba i to podaří. The purpose of God was to build a family here on earth and to live and reign. Božím záměrem bylo tady na zemi mít rodinu, která by tu vládla a panovala. Now, I got a question. A teď mám otázku. How do we maintain this newness of life each day when we struggle with these things? Jak si novost života, který nám byl dán, udržet každý den, když pořád s něčím bojujeme? We struggle with sin. Bojujeme s hříchem. Bad habits. Těmi svými návyky. Fleshly desires. Touhami těla. Evil thoughts. Se zlými myšlenkami. Condemnation. Odsouzením. Guilt. Pocitem viny. Sickness. Nemocí. Emotional instability. Pocity, které jsou prostě jednou nahoře, jednou dole. Pride. Spíchou, fear, se strachem, lust, s touhou, doubt, pochyby, unbelief, nevěrou, etc., nevírou, etc., etc. None of us suffer from that. Já myslím, že nikoho z nás se tohle netýká, nikoho z nás tohle netrápí. To jsou ti lidi, ti jiní. To jsou oni. But I thought, you said, oh, pastor, I thought that when I got saved, all these things would go. A říkal pastor, tak já jsem si myslel, že když uvěřím, tak všechny tyhle věci od nich budu svobodný. I thought that God saved me and he saved the whole man and all the problems should be fixed because I'm in Christ. Teď jako Bůh mě spasil a tak jako mě jako tak jsem tak jako celý spasený a jsem v Kristu, tak bych měl být jako fajn. Shouldn't it have been like that? Nebo to tak jako. Once I'm a Christian now all my problems are gone. Tak teď jsem křesťan a mám vystaráno, mám po problémech. Your problems just begun. No, oni ty problémy akorát začaly. Isn't it true? Je because you have an enemy who opposes you. Protože teď máme nepřítele, který se proti nám staví. Colossians 1:13 says. Koloským 1:13 říká. That you were taken out of the kingdom of darkness and put into the kingdom of light of his dear son. Že jsme byli vzati z království temnoty a byli jsme přeneseni do království světla jeho milovaného syna. I want you to consider two things. A je potřeba zvážit dvě věci. Two things is this. Salvation was for the whole man.
to, že spasení bylo pro člověka jako celek. But listen, the spirit became born again. Ale je to duch, který se znovu rodí. But the mind was not renewed. Ale v té chvíli znovu zrození mysl není obnovena. Why weren't they renewed? Proč tomu tak není? Proč není obnovena i ta mysl? The mind takes time to renew through the word of God. Protože obnova mysle je proces skrze Boží slovo. Do you know what stops the Holy Spirit? A víte, co brání Duchu Svatému? The old ways of doing things. Ty naše staré způsoby. Jak jsme to dělávali vždycky? The old self. Naše staré já. You see, how can the Holy Spirit work? You know, I thought of this. How can you say that? How can the Holy Spirit work in us? Jak může Duch Svatý v nás jednat? I was driving, what was it, last week, and I saw a hotel, and it said, no vacancies. Já jsem minulý týden prostě někde jel, a teď jsem si všiml hotelu, a tam bylo napsané obsazeno. And I thought, no vacancies. A já tím přijdu, že kam mají plně obsazeno. That means there's full of people in that hotel. To znamená, že prostě ten hotel je napěchován lidmi. And I can't stay in that hotel because it's full. A já se tam ubytovat nemůžu, protože nemám kam, je plno. The Holy Spirit knocks on our door. A Duch Svatý nám klepe na dveře. And said it's full. A tam je napsáno obsazeno. Where do I fit in? A on si říká, dobře, tak když je obsazeno, tak kam tam dáš mě? Do you understand? If there's too much of you in you, the Holy Spirit can't work. Jestliže naše nitro je plně zaplněno jen tím naším já, tak Duch Svatý nemá prostor k tomu, aby jednal. Let's go to Romans chapter 12. Římanům 12. kapitola. Romans chapter 12. Římanům 12. kapitola. And it says, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice. Just read that part. Vybízím vás tedy, bratři, je to od prvního verše. Vybízím vás tedy, bratři, abyste skrze milosrdenství Boží, abyste vydali svá těla v oběť živou, svatou. Okay. It says here that your bodies will be holy. A ta naše oběť, tedy naše těla, mají být svatá. Which the Holy Spirit can only do. A to může udělat jen Duch Svatý. Acceptable to God. Příjemná, přijatelná Bohu. Which is your reasonable service. To je vaše rozumná služba Bohu. Your body is the temple of the Holy Spirit. Naše tělo je chrámem Ducha Svatého. Your body is not your own. Naše tělo nepatří nám samým. You can't live really in your body, but the Holy Spirit. Je to Duch Svatý, který má žít v nás, ne my sami. Isn't that where he's supposed to live? Není to tak jako, že to by mělo být where else do you think the Holy Spirit can live? Kde jinde by se měl usadit? Where would he want to live? In heaven? Kde jinde by měl chtít být v nebi? All right. Let's go to verse 2. Druhý verš. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. A nepřipodobňujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli. Okay, how do we renew our mind? Jak obnovujeme svou mysl? Through the word of God. Skrze Boží by slovo. By the Holy Spirit. Skrze práci Ducha Svatého. This is what the Holy Spirit does. That you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. A to všechno proto, abychom mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Amen. It proves the Holy Spirit will prove to show you what is good, acceptable and the perfect will of God. Duch Svatý nám pak bude moci ukázat, co je dobré, co je přijatelné, co je dokonalé, co je Boží vůle. Number two. This is number two. A druhá část. Why do we suffer from all these things, what I just mentioned? Proč? Nebo bod dvě, proč trpíme všemi těmi věcmi, které jsem vyjmenoval? Does anybody suffer from any of those things? Bojuje někdo, týká se někoho, bojujete někdo tady s těmato věcma? Only Kara, only a few of it. Pár z nás. We have the perfect man. So we don't suffer from bad habits, we don't suffer from guilt or sickness or zlozvyky, vina, nemoc, to nic z toho nás netrápí. Three things that you need to know as a Christian.
Jsou tři věci, které bychom jako křesťané měli vědět. Number one. Za prvé. You are justified by faith. Byli jsme ospravedlněni vírou. Made righteous by the blood of Jesus Christ. A krev Kristova nás učinila spravedlivými. Received His Holy Spirit. Přijali jsme jeho Ducha svatého. That you become a new person in Him. A v něm jsme se tak stali novým Christ stvořením. Kristus v nás. No longer I live, but Christ lives in me. Nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. Number two. Za druhé. Sanctification. Druhé je posvěcení. Sanctification is living a holy and a righteous life by the power of the Holy Spirit. Být posvěcení či posvěcování znamená žít svatý život bez poskvrny a to z moci Ducha svatého. Not by you. To není, že not by law. To není takový život nelze žít not ze zákona. By self. Ne, že my to sami dokážeme. But by him. Ale jedině skrze Ducha svatého. Now. Let's go to Romans chapter 6. Římanům 6. kapitola. Verse 14. 14. verš. Hřích nad vámi nebude panovat, vždyť nejste pod zákonem, ale pod milostí. Sin has no dominion over you anymore. Hřích nad vámi už nebude panovat. You are not a slave to the devil anymore. Už nejste ďáblovým otrokem. You are not under a law anymore. Protože už nežijete pod zákonem. You're under a grace. Ale pod milostí. When you understand grace, you understand freedom. A jakmile porozumíme milosti, porozumíme svobodě. You understand? When you understand freedom, you'll understand about how to live righteous for God. A jakmile pochopíme, co to znamená být svobodní, pochopíme taky, co to znamená žít spravedlivě před Bohem a pro Boha. All the bad habits, all the sin, all the other stuff will go. Všechno to, co nás poutá, všechny hřích, to všechno prostě půjde pryč. You know what they, you know what a lot of Christians wait for? A pastor to do the chari mari fuk on them. Spousta křesťanů čeká, že přijde nějaký pastor nebo kazatel a udělá nad něma chari mari fuk. They will go. Oh, all bad habits go. Ano. Čáry máry fuk, všechny zlé zlozvyky pryč s váma. When you renew your mind of what Christ has done for you. Jenomže když tak jak budeme obnovovat svou mysl v tom, co pro nás Kristus udělal. Of who you are. V tom, kým jsme se stali my. Not relying on yourself, but on the Holy Spirit. A nebudeme spoléhat sami na sebe, ale na Ducha svatého. You will live a sanctified life. To je způsob, jak žít posvěcený život. Let's go to Romans 7, verse 18 and 19. Římanům 7. kapitola, 18. 19. verš. Read. Vím totiž, že ve mně, to jest v mém těle, nepřibývá dobré, neboť chtít dobro dokážu, ale konat už ne. Vždyť nečiním dobro, které chci, nýbrž zlo, které nechci. All right. You know what Paul's talking about? He's talking about himself. Apoštol Pavel tady mluví sám o sobě. Was he born again? Yes, he was. Byl znovu zrozený? Ano. Paul was still living under a law. A apoštol Pavel se pořád potýkal se zákonem. He was not living under the full grace of God. Protože nežil plně pod Boží milostí. He was relying on self. Spoléhal sám na sebe. The biggest problem with Christianity today is that we're relying too much on self. A největším problémem dnešního křesťanství je právě to, že tak moc spoléháme na sebe. I'm going to give you the most simplest thing for you to do. A já vám teď řeknu něco, co je úplně jednoduchoučké, co můžete udělat. That will overcome every bad habit. A co vám pomůže překonat všechny ty zlozvyky? Every sin in your life. Hřích v životě. I know, I've tried it. It works. Já jsem to vyzkoušela, funguje to. I wouldn't tell you if it didn't work. Já bych vám to neříkal, kdybych si to neověřil, že to funguje. My faith is in His grace. Moje víra spočívá v jeho milosti. Já jsem uvěřil v jeho milost. My faith is in what He has done for me by grace. Moje víra spočívá v tom, co pro mě z milosti vykonal. Tedy uvěřil jsem tomu, co pro mě ze své milosti vykonal. You know why? Víte proč? Because on the cross. He said he took every curse upon himself. Proč? Protože on řekl, že na kříži na sebe vzal každé prokletí. And I died with Christ. A já jsem na tom místě zemřel spolu s Kristem. I died to the old Randy Kubiček long time ago. Už dávno, dávno tehdy jsem zemřel, to moje staré já, starý Randy Kubiček. Did the devil knock on my door?
Klepe mi ďábel na dveře? Oh yeah, many times. Často. Did I fail? Yes, I failed. Sklamal jsem nebo padl jsem, ano, čas. Yeah, I failed, I'll be honest, I failed. Jasně, ano. But the day came when I said no. Ale pak přišel ten den, když jsem prostě jednou řekl ne. The price was paid too high for me to go back in the old ways. Když jsem si uvědomil, že ta výše ceny, která za mě byla zaplacena, je příliš vysoká na to, abych já se otočil a vrátil se tam, odkud jsem vyšel. Every sin, every bad habit, every guilt, every condemnation went. Kdy hřích, zlozvyky, pocity odsouzení a viny prostě odešly. Fear, pride, you name it. Strach, pýcha, to je jedno, jak si to pojmenujete. Did it take time? A trvá to? Yes. Jasně, že. You know why? Víte because proč? I had to renew my mind to who I am in Christ through the word. Protože to trvá, než obnovíme svou mysl v tom, kým jsme v Kristu. You will never live a holy life by your own power. A svatý život nikdy nemůžete žít z vlastních sil. You will never. To je prostě něco, co nejde. Power came through the cross. Jedině skrze kříž nám k tomu byla dána moc. Keep your focus on the cross, what he did. A tak držte oči upřené na to, co na kříž a na to, co tam vykonal. Paid for in full. Protože tam bylo plně splaceno. The new man is a sanctified man. Nový člověk je člověk posvěcený. He's a holy man. Svatý. He's a righteous man. Spravedlivý. He's a man that walks in the divine power of God. Člověk, který kráčí v moci Boží. That's you, that's me. A jste to vy, jsem to já. I'm glad you're all excited. A jsem rád, že jste z toho nadšení. Let's all stand before pojďme we all fall se postavit. Asleep. You know, next week we're going to do something very interesting. Příští týden budeme dělat něco hodně zajímavého. We're going to continue on this last message. Budeme pokračovat, to už bude vlastně poslední kázání z této série. But it's going to be very interesting for you. Ale myslím, že to bude hodně zajímavé pro vás. We'll build practical things. Taková jako trošku jako taková praktická záležitost. Who are you in Christ? Kdo jste v Kristu? You're a new creature in Christ. Jsme nové stvoření v Kristu. Amen. Praise the Lord. Sláva Pánu. I'm glad you realize that. Jsem rád, že si to uvědomujete. You know what? Don't crop any, can I say the word crap? No. Don't crop any rubbish from the devil. Víte co? Přestaňte. Já taky nevím, kteří česky slušně. Můj byl slušný. Přestaňte prostě dovolovat ďáblovi, aby vám na hlavu dělal, co chce. I have a word for you. Já pro vás mám slovo. Every battle that you have right now in your life. Každý boj, kterým teď v životě procházíte. Is his battle. Je jeho. It's not your battle. It's his battle. To není na vás, ten boj je Boží. Do you understand? The battle belongs to the Lord. Došlo vám to, že ten boj je Hospodinův? Believe that you have the victory already. A je potřeba uvěřit tomu, že už vítězství máte. When you understand it, you already have the victory that Christ paid for it. All you're going to have to do is walk it out until it manifests. Když si uvědomíte, že Kristus to všechno vybojoval, že on za to zaplatil, tak my už můžeme zkrátka jenom jít, dokud to se nenaplní. Prostě zůstávat v tom. I believe this. There is no other way. Bratři a sestry, a já jsem přesvědčen o tom, že není jiný způsob, není jiné cesta. If somebody can convince me through the word of God there's another way, they're going to have a hard time. Pokud by někdo chtěl z Božího slova mi ukázat, že to prostě jde i jinak, tak myslím si, že budou mít s tím hodně práce. I don't see it in the word of God. Protože já jsem to zatím v Biblii nijak jinak nenašel. Amen. Let's pray. Pojďme se modlit. Father, we love you and we thank you. Otče, my tě milujeme a my ti děkujeme. We thank you that you sent your son. Za to, že jsi poslal svého syna. Died on that cross. Že on zemřel na kříži. Paid for in full. A
plnosti za nás zaplatil. That we could have a new life in him. Aby my jsme v něm mohli mít nový život. Father, I thank you right now. Otče, já ti děkuji. That we've been justified. Že jsme byli ospravedlněni. Sanctified. Posvěcení. And one day we'll be glorified. A jednoho dne budeme oslaveni. Thank you that we're coming from that victory. Děkujeme ti za to, že my jdeme z vítězné bitvy. And you help us renew our minds through the word of God. A že nám pomáháš obnovovat naše mysl skrze Boží slovo. That the Holy Spirit can work in us and through us. Božím slovem, aby Duch svatý mohl jednat v nás a skrze nás. For the glory of you. Ke tvé slávě. In Jesus name. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. You may be seated. Who's doing the offering? Můžete se posadit na kom je sbírka?